Čau Nělové, tady Slava, já vás vítám u dalšího raz Minecraftu. Dneska, jak můžete vidět tady nahoře, se zahrneme Minecraft beta 1.7.3. Vy se možná říkáte, Slavo, to je nějaký sakra specifický a jo, máte pravdu, to vám uznám. Možná chcete vědět, proč je to tak specifický. Na YouTube se mi furt ukazují samý videa o tom, jaká 1.7.3 beta je nejlepší verze Minecraftu a že by si ji každý měl zahrát, tak jako... Jak jinak si to potvrdit, než to zkusit. Takže jo, tady to bude taková asi malá třídílná série, každý díl bude třeba po 20, možná 30 minutách, já nevím, jestli to chci dělat delší. A jo, já vám chci jenom ukázat, tady to se hrozně rychle načítá, já už jsem tady udělal svět a koukejte, jo, 3, 2, 1 teď. A jsme tu. Tak jo, dáma, pánové. Tady na tomhle místě začínáme naší malinkou sérii. Pokud se vám to samozřejmě bude líbit, tak to znamená, že chcete toho asi víc, takže pokud tady to video bude mít, jakože pokud tady to video bude mít méně než 3 lajky, tak natočím 3dílnou sérii a pokud tady to video bude mít víc než 3 lajky, tak natočím třeba 5dílnou a potom uvidíme, jak to bude. Se vám to bude tak moc líbit, že byste chtěli nějakou jako větší sérii. Takže jo, já si tady vezmu všechno tohle dřevo a uděláme si zatím asi dřevěný nástroj, protože já mám pocit, že víc toho teďko potřebovat asi úplně nebudeme potřebovat asi kamenný. Teďko bych to chtěl tady jenom prozkoumat, chtěl bych si najít nějaký hezký místečko, kde bychom si mohli udělat náš začátečnický dům a můj bože, já jsem tak dlouho nekraftil. Já jsem Minecraft taky nehrál celkem dlouho, neřešte prosím, jak to tady mám přeskládaný. A já to mám tak, jak jsem na to zvyklý. Proč se ten crafting table ničí tak pomalu? Ok, to snad nevadí. Zatím jsem si nevšiml ničeho divného na té verzi, kromě toho, že nemůžeme sprintovat, ale tak to se tak nějakým způsobem nevadí. Máme tady prase, proč sem? Tak, máme nějaký maso a teďko já bych chtěl získat třeba, já nevím, 3 semínka, protože bych chtěl začít jako trošičku farmařit, nebo aspoň aby jsme měli nějaký, že jo, semínka, protože semínka se hodí. Tak, už máme 3 semínka a teďko by bylo dobrý, kdyby jsme se našli, kde bychom se ubydlali. A já nechci bydlet na písku. Kdyby tady to nebyl písek, tak bych se tady celkem rád ubydlal. Tohle není hezký. Počkej, to můžeš ještě víc. O můj bože. Ok, to se mi nelíbí. To je divný. No a musíme se najít nějaký místečko, kde bychom se udělali dům. No všechno to tady vypadá tak úplně hezky. No já se ozvu, až najdu nějaký zajímavý místečko. Ok, já vím, že jsem říkal, že nechci bydlet u písu, ale tady to je hodně hezký místečko a tamhle je ovečka. A já slyším nějakého pavouka, ale to se nevadí. Tady takhle tohle místečko se mi líbí. Je to tady všechno takový jako... já nevím, jak se to jmenuje. Prostě plochý to je to slovo. Tam máme ovečky, všechno, takže to je skvělý. A já myslím, že bychom si mohli postavit nějaký začátečnický baráček. Takže jo, já nevím, ono to asi nemusí být nějaký jako skvělý. Prostě takový malinký baráček, kde bude všechno, co zatím potřebujeme. Budeme muset jít pro dřevo, ale tak nevadí, dáme se tady crafting. Tak, tady máme ovečku, tak sem pojď. Počkej, já ji bouchnu, já ji ubouchám. Chudák ovce. Tak, potřebujeme ještě nějaký věci. Potřebovali bychom maso možná. Nebo kůže se hodí, to je hodně jako užitečná, pojď sem. Tak. Kůže je hodně užitečná, máme jich 5, můžeme si udělat něco asi z toho. Tak, pojď sem. Tak a potřebujeme najít ještě nějakou jednu ovečku. Ale já nevím, jestli se mi to povede. A jo, já když jsem tady šel, tak já jsem tam v dálce viděl dýně. Takže na to byste se potom mohli podívat a já tady nikde nevidím žádný ovce, takže to asi nevadí, ona asi nějaká přijde třeba, dejme tomu. Tak a já bych mohl začít teda kopat to dřevo, aby jsme si mohli udělat ten domeček. Takže jo,
tady ty videa nechci, aby byly sestříhaný, protože já nevím, mě tady těm starým verzím a úplně nesedí ty jako střihy, že to je takový, já nevím, moderní, já nevím, jak bych to řekl, já bych to chtěla, aby to bylo takový i nostalgický, a hodně starých jako videí na YouTube z Minecraftu, tak jakože tam nebyly nějaký střihy, prostě hráli, byli v pohodě, byli šťastný, tak to jsem taky já, že jo, šťastný a jo. Já doufám, že jste taky šťastný, že jsem tady to video koukal, a doufám, že jste ještě neodešli, já jsem koukal, že u mých videí tak průměr je, že první minuta nebo dvě, tak do té doby lidi sledují a pak už je to zase nebaví nebo něco, takže doufám, že to se nestane u tady toho videa, ale tak mě, kdyby se to stalo, tak vím, že vždycky u každého videa třeba, nevím, 12% lidí myslím, který to prostě dokoukají třeba do konce, takže pokud jste někdo, kdo to dokoukává do konce, nebo se teď koukáte, tak to dokoukejte do konce, budu za to moc, moc, moc rád a možná budete mít nějaký překvapení nebo něco na konci, nikdy nevíte. Tak, uděláme si, že jo, tady to. Toto máme. Můžeme si udělat to, počkej, tady je ten kámen, takže počkej, uděláme si tady takovouhle cestičku. Počkej, budeme to muset ještě takhle rozšířit. Tak a tady já jsem viděl železo, což je teda skvělý. Wow, takhle můžeme vidět, to je hustý. Takhle nevidíme nic a takhle tam vidíme, ok, to je mega hustý. To je výhoda. Tak, potřebujeme kolik na pec. 3, 4, 5, 6, a počkej, 8 potřebujeme, že jo. Dáme si to zkoušet, já jsem si jistý. A tady nějaká díra. Nevím. Tenhle blok se mi líbí, ten je hezký. Z toho bych si rád mohl něco udělat, kdyby to šlo. Nepotřebujeme vlastně uhlí. No to je jedno, uděláme si takhle pec. Můžeme tam dát asi dřevo, že jo. Tak si vypeču jedno maso takhle. Čemu jsem vůbec chtěl pec? To se nejsem jistý. Jo, na tohle. Můžeme si udělat sklo, tak to je super duper čupr. No, můžete napsat do komentářů, jak se dneska máte. Doufám, že se máte hezky. Pevně doufám, že se máte hezky. Tak, tady bude takový malinký okýnko. Tady nebudou okýnka, tady bude taky okno. Tak, tady bude naše první okno. Tak, když máme dvě další, tak to můžeme dát takhle. Už to začíná celkem rýsovat ten náš baráček. Musím se celkem... celkem pochválit za to, že to zatím vypadá hezky, že jsem zatím nic nepokazil. Jo. Takže jo, pověř, že vás to video zatím baví, mě to teda hodně baví a nevím, jestli chci natočit jenom třídílnou sérii, protože zatím všechno jde dobře a už máme dvě strany dokončený. Tak, potřebujeme ještě tři, takže takhle by to mohlo být. Tohle by se asi mohlo nechat, já bych si mohl udělat nějakou bednu taky, že jo. Tak, dáme si takhle sem a tam si dáme všechny tyhle věci, můžeme si tam dát takhle i maso. Tak, dáme si tam dřevo. Tak, a tohle si tam dáme, tohle si nechám u sebe. Tak, to perfektně, ne, zbyde nám jedno, tak to můžeme dát. Já nevím, dáme si to takhle, počkej, uděláme si... Já nevím, co jsem udělat takovou jako, já nevím, připomíná vám to něco, jako nějaká lampička, já nevím. Tak, já myslím, že by bylo dobré, kdyby jsme si udělali dveře, tak. Jdeme si, počkej, já si musím udělat asi podlahu, z čeho budeme chtít podlahu. Počkej, neuděláme si to z tohodle. Ono už se smívá, ajajaj. Budeme muset najít tu třetí ovci dřív, než bude noc. A já už nic nevidím, já vidím, jsem v srandu.
Tak já tady nikde žádnou ovci nevidím. Ono když nenajdete ovci první den, tak ono potom je celkem těžší, ale tak někde tady něco najdeme. Trefím vůbec domů. Doufáme, že jo. A tady to je hezký, proč jsem našel tady. Ok, už je moc pozdě. Jdeme tam. Jdeme přenocovat v našem baráčku. Pokud to stihneme teda. Což doufám, že ano. Prase. Jestli trefím domů vůbec, kde je můj dům. Je tady. Je kráva, pojď sem. Půjdeme si takhle do našeho domečku. Měli bychom tady být v pohodě, v pořádku. Můžeme si... škoda. Já bych tady přenocoval, nebo... měl bych to ukončit? Ne, radši ne. Já tady počkám. Tak jo lidi, ta noc byla hrozně dlouhá. Já jsem teďko čekal 1/4 hodiny, než ta noc skončí. A omlouvám, já jsem rád, že to tak skončilo. Ale ještě tady není asi bezpečný, nebo je tady pavouk. Ahoj. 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 Monster Hunter. Tak jo. Bylo by dobrý, kdyby jsme našli tu třetí ovci. Já myslím, že by bylo dobrý, kdyby jsme si zavřeli dveře. Vzali bychom si nějaký věcečky sebou. Nějaký dřevo, vlnu. Tohle nějaký maso. Ještě se tady jedno radši vypečeme. Radši ještě druhý. Tak já myslím, že bychom se mohli. Vydat na nějakou výpravu. Nevím teda ještě za čím, ale tak za něčím určitě, jo. Tamhle jsou ty dýně, o kterých jsem mluvil akorát, nevím, jestli je budeme potřebovat. Tady to je fakt hezký, mám chodit takhle, to je divný, já nic takhle nevidím. Aby jsme nestratili náš dům hlavně, takže by bylo dobrý, kdyby jsem šel takhle jenom jedním směrem rovně. Já jsem viděl ovci. Ovci? Ne, já jsem si dávno myslel, že jsem... Hele, ona přijde přede mnou. No to není možný. Tak jo. Tak počkej. Tak jo, skvěle. Já jsem říkal, že půjdeme jenom jedním směrem, ale tak... Možná jsou jiný plány. Hele. Zhoř v pekle. Tak jo. Proč je tady jen tak jako kámen? Tady je láva? Láva. Počkej, tady jsou rovnou ty dýně, tak počkej, tak já rovnou vezmu, když už jsme tady u nich. Vezmeme je všechny, nebo vezmeme tak tři. Proč jsem to nevzal? Nevím. Tak, co je tohle? To je nějaká černá věcička. Tak, tady je ta louka, na kterou jsem se chtěl předtím podívat. Můžeme rybařit v té verzi? Já nevím. To zjistíme někdy. Možná až v druhém díle. Jestli udělám vůbec druhý díl, protože už mě to trošičku přestává bavit. Ale jenom malinko. Možná, když najdeme něco zajímavého, tak mě to bude bavit. To je hodně velká, hezká louka. To se mi líbí. Ahoj. Aha, to je tvůj dáta. Ne, takhle zlej nebudu. Tady to je hezký všechno. Je tady pořádná velká louka. Proč jsme se nepostavili barák? Kde tady je už ale přestohovat. Úplně jako se mi nechce. Já se snažím tady celou dobu něco najít a... Zatím se mi úplně jako moc nedaří. Hele, co je tady? To je kaktus. Takže... Je tady, tohle je hustý, tohle. Tady to všechno je hustý, počkej, já skočím do vody. Tak ne, počkej. Tak.
Teď to všechno je hustý, o můj bože. Tak jo. Máme další ovce a tady je ten sugarcane. To je zajímavý, že teďko hrajeme verzi beta 1.7.3 a já jsem začal hrát Minecraft ve verzi 1.7.3, až teďko mi to došlo, wow. Že by nějaká spojitost. No nevím. Nevím. A to všechno vypadá hustě. Tak. Tady jsou tady všude hrozně prasaty, já taky bych toho mohl využít. Tak ne, tak asi. A proč já si vezmu kaktus, protože co já vím, třeba se nám bude někdy kaktus hodit, to já nemůžu vědět. Tak vypadá to tady jako zase nějaká velká tohle. Nevím, jak se to jmenuje už. Taková. My už nemáme žádný maso, tak teďko musím dávat fakt jako velký pozor. A tady to video za chvíli už se bude blížit ke konci. Taková hromada prasátek, který je. Pa-pa-ra-pa-ra-pam. Tady to je hezký. Tak akorát tady asi není nic zajímavého, ale tohle se mi líbí, jako tady ty pláže. Chtěl byste vidět to roztáhnutý Minecraft. Já ani nevím, co se právě děje, ale... Tak teďko už jde zjistit aspoň nějakým způsobem, co se děje. Počkej se tamhle. No bych takhle natáčel Minecraft, co kdybych natáčel Minecraft jako... Takhle roztáhnutý. Ok, to už vypadá... To vypadá jako kdyby bylo hrozně vysoký. Kdybych to dal ještě víc. To fakt vypadá, kdyby byl hrozně vysoký, to je divný. A co je tohle? Tady prostě nějaká věc. Já vám ukážu, jak to vidím já, jo. Já vidím momentálně tohle. A mohl bych to rád jako nostalgicky, že takhle. Jo, a ještě takhle. Tak akorát teďko vůbec nevím, jako kudy jdu. Se to takhle. Tak, já vůbec nevím, kudy jdu. Já se tady skopu nějaký stromek, protože nevím. Ne, protože nevím. Protože nemám žádný dřevo. A celkem by se to hodilo. Tak. Asi půjdeme rovně. Hele, tady jsou ovce. Jak to, že jsou tady všude ovce zrovna, když už je nepotřebuju, tyjo. Ahoj. Ahojky. Tak, tady vůbec nic nevidím. Pff. No, nevím, jak se dostanu. Jo, dobrý. Já tady toho moc totiž nevidím. Jak je tady ta mlha. Asi ji vypnu na chvilku. Okej, okay, dejme tomu, že můj domek je tudy, takže já si zapnu zase tu mlhu. Ale ne zase tak moc, to se mi nelíbí. Takovouhle mlhu. Tak, já to rychle přeplavu. Pipiri, piri, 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 pip, pip. Tak a teďko budu muset najít můj domeček, abych se mohl vrátit, že jo, domů. A já myslím, že někde, jakože, že by to mohlo být tady tím směrem někde. Musím dávat pozor, abych jako nespadnul do něčeho. Do nějaký džoury. Tyjo, co je tohle? To je hustý. To jsem si nikdy nevšiml, takže asi nejsem u mýho domu. Nebo jo? Že bych jsem se trefil? Ne. Se dalo čekat. Vím, že se nestratíme. Já se to teďko zapnu jenom jako malinkatý. Aby jsme furt mohli vidět, co se děje v našem okolí. A jo, já se snažím nějakým způsobem se dostat domů, akorát...
ticho buď. Právě to, já jsem řekl ticho buď, no to je ticho, aha. Tak já jsem na to přišel. Lidi, musíte prostě říct Minecraftovým pazvukům, aby bylo ticho, oni budou ticho. A já to tady už nějak jako, už jim to tady povědomí, to znamená, že tady bude náš barák. Já se obávám, že to tak nebude, možná, počkej. Možná, že bychom už se teďko takhle jako trefili. Já slyším, oh, my jsme doma, dáma pánové, jsme doma. Tak jo. Já už bych to asi už mohl ukončit. Takže jo, a tady se ještě můžete podívat na můj domaček. Mně se líbí tady ten malinký, prostě se mi líbí hrozně tady ty malinký stromečky. Je to úplně takový hezký. No, kdybych se měl vrátit ke svému domečku, což chvilku potrvá, no to je celkem daleko. Jo, takže tady to je teda můj domeček. Jo, půjdeme takhle dovnitř. No, to je vtipný zvuk. No, takže jo, tady to by asi bylo všechno. Získali jsme nějaký nový věci, ale bych si to mohl uklidit. Čím se můžeme udělat postel. Nebo šej, a tohle patří ale sem. Tak můžeme se udělat postel. Tak. Dáme si postel ven, to by bylo divný. Už jsme si ji dávali ven. Dáme si se něco stmavilo. Hele, my už si asi budeme moc rovno i vyzkoušet. Ono se hezky stmívá. Ja, takže brnule. Jedna, dva, tři. Jedna, dva, tři. OK, tak jo. Pirip. Dáme se ven. Není tu nikdo? Ne, nejsou tady žádný návštěvníci, taky můžeme se vyspat. Napíšeme se něco do chatu, jestli tady to nějak jde, počkej, myslím si, že by to mělo jít. Chat. Tu. Aha, tak to asi půjde jenom v multiplayeru. No a teda doufám, že se vám tady to video jako líbilo a jo. Mějte se krásně, skládejte básně, čauky mňauky.